Kavíčko lidi, tady Patrik Leško, neboli Pítrik, a rád bych odpověděl na několik dotazů, tam asi na jeden dotaz, a chtěl bych ho tady zprovoznit, na tady těch klávesech, na klávesách, nebo jak se to nazývá. Hodně dotazů bylo na jednu skladbu od Mega Spirit Assassin's Backing and I Was Wrong, a chtěli jste noty. Jenomže já noty nějak neovládám. Jako ovládám tak, že vím, že kdybych našel Cčko, někdo se Dčko, Ečko a nevím ty akordy, jak se nazývají celkem všechny, neuměl bych napsat do not toho, takže pro mě by to bylo úplně nemožný téměř. Tak já vám zkusím taky miniaturní, fakt já nevím, jestli to povede vůbec, takový tutoriál. Možná to bude možná sestříhaný, protože já nevím, jak budu tady skákat tady tu kameru, takhle nějak. Tak uvidíme. No možná mi spadne ještě mezi tím. A jak bych vám tady ukázal, jak se s tím hraje, no, ale tak to bude docela těžký. Jak to udělat? Jo, tak jdem na to. Takže já se vám omlouvám, protože já nějak ty akordy ještě neovládám. Takže budou možná tam 100% chyby, takže já radši možná budu mlčet. A vy si budete zjišťovat, co to akordy jsou, jo. Takže první akord máme telesten, myslím, že G-mol nebo G skřížka, nebo jak se nazývá, nevím. Druhý máme F-ko. Pak myslím, že B něco, tenhle ten, pak máme tenhle ten. Tenhle. Ale prosím tě. Ten ten je poslední, takže ne. Tenhle ten. Tenhle. Tenhle. A tenhle. Tak, krása. Takže jdeme dál se posouváme. To máme sloku a refren máme vlastně, dá se říct, podobný, ale jiný. Takže to máme zase ten akord. Tenhle. Čekáte, mám tu jak ukážu. Takhle. A G. Tak. Takže jenom to asi tři. Tak to asi různý. A tím to končí. Takhle. Pořád se to opakuje, pak tam jsou prostě, mezi tím jsou prostě jakoby takový, by se říct, ne, jak se zývá, něco tam je mezi tím, to já nevím, co to je, a to nebudu ani zkoušet. No a ten začátek, no tak já nevím, jak to teď zahraju, že, protože to nebudete vidět zase. No to bude se průšvih, no to uvidím, no, jak to zahraju. Takže zahraju nejdřív, sakra. Budu se snažit, teď tady držím za to, za co bych neměl držet. Takže zahraju horní část, jo? Takže si to zopakujeme, takže máme tady ty tři. Žen. To je čtyři. A teď. Jednou. Tak to jde znovu. A skončí na té jasné notě. Na to v tom tónu, ale na notě. Takže ještě jednou. Tomu akordy jsou následovné, jsou vlastně podobné, kromě tady toho třetího se dá D-mol. Já teda hraju s rozkladem akordu, nehraju to prostě taky ty akordy, já to ani nemůže nazývat rozklad akordu, prostě improvizuju. A to dělám prostě takhle. To je, to jsem jenom to, tohle ten tón, tohle ten akord, tohle ten akord a tohle ten akord, jo, a tam to zkusím nějak zahrát celkově, a doufám, že se to nějak povede, já, pozor, vidíte mě, nevíte, tak jo, takže já vám zahraju, jak se zahraje začátek, abyste věděli, co a jak.
Doufám, že to bylo trochu, aspoň trošku srozumitelný. Takže další máme, dáme tu sloku a doufám, že se mi to povede. Takže sloku máme už, pardon, Amrimu, máme s těmi normálními akordy, jak jsem vám ukazoval, s těmi. A doufám, že to napíšu, ukážu dobře. Tak. Dobrý, tak pohoda. Takže jdeme na to, ne, nejdeme počkat. To je taky, já jsem taky debil, tyjo, já to neumím. Tak jdeme na to. Takže melodii máme, jak je to? S tím jsem pustit, omlouvám se, jak jsem se pustit. Jo, dobrý. Tak jdeme na to, takže začátek je. Já se musím zahrát. Omlouvám se. Tak jsem zpět a můžem pokračovat, jelikož já jsem to nehrál už měsíc a půl, no to už víc možná je, tak já už jsem zapomněl, jak to tak s tou melodií je. Tak já doufám, že to už teď konečně tam nějak to tam zahraju dobře. Tak jdeme na to, ne? Jdeme. Ten konec nějak ještě neumím pořád, to musíte si improvizovat sami, ten konec, ale a základy to je prostě tak, jakože máš, že tam jsou ty akordy, tyhle ty. A do toho máme tohle. Ještě rychle zhrnout, takže jen pomaličku.
tak já doufám, že něco jsem vám trochu pomohl s tím, že já fakt jsem amatér v tomhle tom, já fakt to nedokážu ani zahrát jako takhle pořádně, ani vysvětlit, ani nic prostě z toho, takže já doufám, že se vám to trošku aspoň pomohlo. A když jste chtěli něco novýho, tak si ještě tak napište, když jste chtěli nějaký tutoriál, já jsem pokusím, ale jenom fakt takovým stylem, horší, lepší, ani nic nevím, jo. Takže já doufám, že se vám to trochu líbilo. A doufám, že jsem pomohl, když tak můžete kritiku všechno napsat, třeba když si tam něco měl blbě, tak rád bych slyšel, co tam byl blbě a jak to můžu zahrát jinak a takhle všechno prostě bych bral. Takže děkuju moc, krásný letní den přeji a krásné, a držím vám palce, ať dokončíte krásně školu, ať se vám daří, já nevím, v práci, ať doděláte první, druhý, třetí nebo kolikátý semestr ve škole, na vysoké škole, tyjo. No, ať dokončíte prostě všechno možný, ať se vám všechno daří a všechno takovýhle. Takže jen takhle a čekávajte, myslím si, v sobotu nebo neděli nějaký další cover a možná během měsíce nějakou spolupráci s nějakým repíkem, tak uvidíme, možná s rockerem. Ne, dělám si stranu s rockerem, když já bych taky jako byl rocko. Ale dobrý, tak jo, tak se mějte krásně, užívejte si. Tak bych to zakončil. Ne, já jsem nebyl. V pohodě. Tak jak se mějte. Čau, čau. Dělám si z vás trendu, jsem zase zpět. Ne, já jenom zahraju, jak to má být. Já jsem zapomněl, zase zapnul. Počkejte. Tak jo, jdeme to. No, jdem rychle. Takže takhle by to asi mělo fungovat, jo? Já se budu snažit to nějak to, trochu reaguju zvuk radši. Takže já to hraju takhle, jo? Thank you.